u nového videa. Je to tady, vyšel konečně plnohodnotný trailer k filmu. Ale také emocionální. Nesmí chybět i troška komedie. Když nemilosrdný padouch hrozí, že ukradne dva kouzelné šperky s mimořádnými schopnostmi, třetí teenagerka Marinette je vybrána, aby si oblékla superhrdinský kostým berušky. Když žongluje se svými nově nabytými schopnostmi a školou spojí své síly s charismatickým bojovníkem proti zločinu Černým kocourem. Netuší, že se za maskou skrývá Adrien, tydlivý spolužák, do kterého se zamilovala. Když se jejich tajemství a srdce střetnou, chaotické duo se vydává na odvážnou misi s cílem porazit opovržený hodný plán Lišaje. Od příšerných pařížských katakomb až po oslnivé výšiny Notre Dame je to nakonec láska, která je zavede na nezapomenutelnou cestu. Miraculous Ladybug i Cattle the Movie, kouzelná beruška a kocour ve filmu, kdy vyjde během příštího roku 2023. Německo 6. července 2023 v německém dabingu. Francie 5. července 2023 ve francouzském dabingu. Polsko 7. července 2023 v polském dabingu. Rakousko 6. července v německém dabingu. Švýcarsko 5. července 2023 v německém dabingu. Španělsko 5. července 2003 ve španělském dabingu. Toto je vše. Pokud vyjdou další informace, dám vám vědět ve videí či v komunitě. Další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy i něco z mého života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za sledování.